Dobrý den, opět vás po týdnu vítám u vysílání kabelové televize Hlinsko. Začínají zprávy. Minulý týden ve čtvrtek 24. dubna se v Hlinsku na Betlémě i na protějším břehu Chrudimky u Orlovny uskutečnil svatojiřský jarmark. Svatojiřský jarmark byl zároveň také prvním selským trhem, které město Hlinsko na letošek připravilo. Svatojiřský jarmark probíhal ve čtvrtek od rána od 9 hodin až do odpoledne zhruba do 16 hodin. Jarmark pořádalo Zdravé město Hlinsko v rámci celosvětové kampaně Den země. Na stáncích nabízela své originální zboží více než stovka lidových výrobců, prodejců a řemeslníků. K jarmarku patří také hudba, a tak v doprovodném programu vystoupila základní škola Smetanova, mini studio Sluníčko, školní družina základní školy Ležáků a taneční skupina Street Angels. Odpoledne pak návštěvníkům jarmarku zahrála hlinecká hudební skupina Replika. Svatojiřský jarmark byl, jak už bylo řečeno, zároveň také prvním selským trhem, které město Hlinsko na letošek připravilo. Selské trhy budou v prostředí Betléma a v okolí Orlovny pravidelně nabízet prodej sadby, rostlin, ovocných i okrasných stromků, zvířat, zemědělských přebytků, drobného zahradnického nářadí, ovoce nebo zeleniny. Sortiment selského trhu bude obohacen také o potravinové regionální výrobky, sýry, pečivo, uzeniny a podobně. Selský trh se bude konat vždy jednou měsíčně až do září. Dalším datem, kdy bude tedy možné zakoupit zdravé potraviny či další zboží, bude pátek 30. května. Šestici trhů zakončí v pátek 26. září jarmark svatováclavský. Ve středu 23. dubna se v Hlineckém multifunkčním centru uskutečnil již třetí ročník floristické soutěže, kterou uspořádalo Územní sdružení Českého zahrádkářského svazu. Zhruba 20 dívek měly 2 hodiny na vytvoření 2 květinových vazeb. Soutěž byla pro žáky základních škol kategorie A a středních škol a učilišť kategorie B. Kategorii C seniori, členi zahrádkáři, se stále nedaří obsadit. Soutěžilo 13 žáků základních škol z Ronova nad Doubravou a Hlinska ze školy Reslova a Smetanova a 4 žáci středního učiliště z Chroustovic. V kategorii základních škol zvítězila Zdražilová Tereza, žákyně ze školy Reslova Hlinsko, a v kategorii středních škol Šedová Nikola z učiliště Chroustovice. Obě děvčata postupují do semifinále této soutěže, a to do zemského kola, které se uskuteční koncem května v Praze. Soutěžící měli během 2 hodin zhotovit aranžmá na zavěšení a kytičku pro maminku. Jednotlivá aranžmá zhodnotili komise odborná a laická, která pak společně vyhlásili pořadí soutěžících. Všichni soutěžící obdrželi účastnický diplom a propagační materiály. První 3 z obou kategorií věcnou cenu. Pořadatelé děkují všem soutěžícím a doprovodu za účast v soutěži. Zároveň vybízejí ostatní školy k účasti v dalším ročníku této soutěže. Další akcí hlineckých zahrádkářů bude soutěž Mladý zahrádkář, která se uskuteční v Domě dětí a mládeže ve středu 14. května. V sobotu 26. dubna v dopoledních hodinách uspořádalo myslivecké sdružení Hlinsko z pověření Českomoravské myslivecké jednoty okresního mysliveckého spolku Chrudim v areálu Cihelka v Blatně svod mladých loveckých psů. Za pěkného počasí po slavnostním zahájení s loveckými fanfárami zde chovatelé předvedli 55 mladých psů různých loveckých plemen. Zastoupena byla skupina ohařů, jako například německý dlouhosrstý, drátosrstý i krátkosrstý ohař, minsterlandský ohař, maďarský ohař, český fousek a další. Dále různí teriéři, slídiči, honiči i všechny rázy jezevčíků. Kvalifikovaní rozhodčí předvedené psy odborně posoudili a vůdcům předali užitečné rady, které mohou majitelé pejsků využít při dalších kynologických akcích. Městské muzeum a galerie má za sebou slavnostní zahájení první letošní výstavy. Po výměně oken v zadní části budovy galerie se letos první výstava otevřela se zpožděním oproti jiným sezónám. Výstava nabízí dřevomalby Tomáše Záborce. Vernisáž výstavy se uskutečnila v pátek 25. dubna od 17 hodin, a to v samotných prostorách galerie. Vernisáž výstavy zahájila ředitelka Hlineckého městského muzea a galerie Jana Vašková, která autora uvedla a vyzvala ho, aby o své tvorbě pohovořil osobně. Jak sám Tomáš Záborec uvedl, jde o jeho zatím nejrozsáhlejší výstavu. Vzhledem k prostorám Hlinecké galerie měl příležitost vystavit zde úplně poprvé i své největší obrazy.
Jak Tomáš Záborec také řekl, měl by radost, kdyby unikátní prostory této galerie, stejně tak, jako nadchli jeho, oslovili prostřednictvím vystavených obrazů i návštěvníky. Své dřevomalby popsal výtvarník ze Slaného jako spojení malby a sochařství. Využívá totiž nejen olejomalby na stará vyzrálá prkna, ale právě i značných vrypů, zářezů a vydlabávání do samotného dřeva. To potom v kombinaci s podkladovou barvou vytváří výrazný prostorový dojem. Některá svá díla autor vnímá jako nedokončené celky, které je možné neustále dotvářet či průběžně doplňovat. Jediným motivem Tomáše Záborce je příroda, tak jak ji známe i z Vysočiny. Na obrazech jsou tedy tráva, spadané listí, vlčí máky, kapradiny nebo pampelišky. Výstava potrvá v Hlinecké galerii až do 1. června. Otevírací doba je od úterý do pátku mezi 9. až 12. a 13. až 16. hodinou. V sobotu, v neděli a o svátcích potom od 10 do 12 a od 13 do 17 hodin. Sestřih zpáteční vernisáže uvedeme v některém z připravovaných kaleidoskopů. Pátek 25. dubna se v Hlinsku konaly hned dvě vernisáže. Poté z předchozí reportáže se nyní podíváme do menších prostor Galerie Art ve Wilsonově ulici. Zde zahájená výstava se jmenuje Žena v dílech malířů 19. a 20. století. Kurátorem této výstavy je pan Petr Vašát z Prahy. Expozice navazuje na tematické výstavy z roku 2013, a to Kytice a zátiší 19. a 20. století, po které následovala podzimní výstava obrazů české krajinomalby stejného historického období. Výstava se zabývá tématem ženy jako inspirace v malířském umění. Úvodem vernisáže přítomné seznámil pan Jaroslav Budera s tím, jak rozmanité způsoby chápání své role v průběhu více než 2000 let zažívaly ženy v příslušných epochách a různých kulturních kruzích. Aby mohl být zprostředkován vzhled do umění zpracování motivů ženy, představuje galerie tuto kolekci obrazů malířů 19. a 20. století. Z děl starých mistrů 19. století zasluhují zvláštní pozornost například oleje, žena s modrým čepcem a Amalie Mánesové, žena v nejlepších letech Charlotte Pippenhagenové, žena s knihou Václava Brožíka, nebo rozměrem malý olej akt ženy u skály Beneše Knipfra, jehož tvorba byla představena na výtvarném Hlinecku před 2 lety. Večerní vernisáž tradičně nabídla vedle bohatého pohoštění i hudební doprovod, tentokrát v podobě Dua Čech. Úplné zatmění, tak se jmenovala zatím poslední hra v rámci jarního divadelního abonmá v Hlineckém multifunkčním centru. Divadelní kus se odehrál ve středu 23. dubna od 19 hodin. Hru Úplné zatmění v Hlinsku zahrálo Městské divadlo Mladá Boleslav a nastínilo v ní život a vztah prokletých básníků Artura Rimbolda a Paula Verléna. Dva bratři, dva básníci, dva buřiči, dva prokladci, kteří žili tak rychle, že předběhli dobu. Režie se ujal Pavel Khek a z obsazení můžeme jmenovat samozřejmě Petra Mikesku a Matouše Rumla v hlavních rolích. Dále Evu Reiterovou, Zvatavu Milkovou, Petra Bucháčka a další. Diváci mohli prostřednictvím této hry okusit život dvou prokletých básníků, které jejich průlet životem dohnal do situace, kdy nemohli být spolu, ale ani bez sebe. Dalším představením v rámci jarního divadelního abonmá bude středověká mysteriózní detektivka z prvky thrilleru Jméno růže, a to 13. května. Tentokrát se představí Východočeské divadlo Pardubice. V Hlinecké Orlovně se o uplynulém víkendu uskutečnil koncert dechové hudby. Již tradiční jarní koncert dechovky v Orlovně tentokrát nabídl malou dechovou hudbu Sedmikráska. Koncert se konal v sobotu 26. dubna od 17 hodin. Sál Orlovny byl, jak tomu již v Hlinsku u dechovky bývá, zaplněn do posledního místa. Malá dechová hudba Sedmikráska je jihočeská kapela Stýna nad Vltavou a je držitelem Zlatého pásma festivalu Vejvodova z Braslav za rok 2013. Malý dechový soubor Sedmikráska interpretuje skladby a lidové písničky nejen z rodných jižních Čech, ale chce obsáhnout ve svém repertoáru všechny významné hudební skladatele tohoto žánru, přes moravské skladatele, písně ze slovenských krajů a také skladby zahraničních autorů. Byla založena v roce 2010 a od této doby je vedena stávajícím kapelníkem Josefem Boháčem.
Tradiční jarní koncert uspořádal Orel Jednota Hlinsko. V obci Stan se uskutečnilo již druhé setkání harmonikářů. Místem konání byl stejně jako při předešlém prvním ročníku kulturní dům Stan. Harmonikáři a heligonkáři se zde sešli v sobotu 26. dubna. Před více než stovkou návštěvníků se postupně v sále vystřídalo 19 hudebníků z bližšího i vzdálenějšího okolí. Hrálo se již od 3 hodin odpoledne a zábava trvala téměř do večerních 11 hodin. S průběhem druhého ročníku tohoto setkání harmonikářů ve Stanu jsou pořadatelé velice spokojeni a již nyní se připravují na další ročník, který se možná přesune z jarního období na podzim. Pořadatelé také děkují všem přítomným hudebníkům i návštěvníkům. V neděli 27. dubna se v tělocvičně Gymnázia Hlinsko konalo semifinále přehlídkové soutěže Miss Aerobic 2014. Tato soutěž je pořádána pro děti, které cvičí v aerobic klubu Hlinsko i Ivy Mrkvičkové. Letos se soupeřilo ve třech věkových kategoriích. První kategorie předškolní věk 5 až 7 let, druhá kategorie mladší školní věk 8 až 11 let a třetí kategorie starší školní věk 12 až 14 let. Děti cvičily pod vedením lektorů a porota vybrala z každé kategorie ty nejlepší. Soutěž provázela nacvičená vystoupení i soutěžní choreografie, se kterými děvčata reprezentují město Hlinsko na různých soutěžích. Jednou z nejdůležitějších je republiková soutěž Bohemia Aerobic Tour. Jde o postupovou soutěž probíhající v 5 městech. Hlinecký aerobic klub se nyní začíná připravovat na finále Miss Aerobic. 15. ročník přehlídkové soutěže Miss Aerobic 2014 se slavnostním vyřazením absolventek aerobiku se uskuteční 8. června v 15 hodin v multifunkčním centru Hlinsko. Po řadě jednání se povedlo dát v Hlinsku dohromady skupinu sportovců, kteří se rozhodli založit inline klub pod názvem IHC Hlinsko. Samozřejmě, že řada hráčů jsou reprezentanti hlineckého ledního hokeje a další inline hokejisté z Pardubic. První liga inline hokeje se hraje ve 4 divizích. Západ, kde jsou především pražské kluby, sever kluby z Královéhradeckého kraje, střed kraj Pardubický a východ kluby z Moravy a Slezska. V neděli 27. dubna se odehrál první zápas inlineového týmu na zdejším zimním stadionu. Domácí celek IHC Hlinsko zde přivítal tým Dynamo Pardubice. V úvodním utkání první ligy České republiky divize střed hlinečtí dokázali zvítězit. Premiérovou branku vstřelil po průniku Pavel Kavalír, ten se nakonec stal i hrdinou celého utkání, neboť stihl nastřílet 5 branek a dovést tým a utkání do vítězného konce. V závěru první třetiny vedli domácí 3-1, hosty z Pardubic téměř k ničemu nepustili. Ti ale nesložili zbraně a dokázali v dalších dvou částech otočit utkání ve svůj prospěch až na 3-6. V tu chvíli to s domácími nevypadalo vůbec dobře. Hlinečtí však trpělivě bojovali dál a do konce třetí třetiny vyrovnali na 6-6. V závěrečné 12-minutovce hned v úvodu otočil stav na příznivých 7-6 Balášek a na konečných 8-6 střelecky disponovaný Kavalír. Diváci, kteří přišli, mohli vidět pěkný kombinační hokej s řadou krásných individuálních akcí. Pro zranění nemohl nastoupit Ondřej Vala. Závěrečné skóre IHC Hlinsko proti Dynamu Pardubice tedy 8-6. Hlinečtí inline hokejisté se ještě před sezonou zhostili své účasti na českém poháru v Chrudimi na výbornou. V silné konkurenci se probojovali až do finále, které vyhráli Eagles Chrudim. Nejlepším brankařem turnaje byl navíc vyhodnocen hlinecký Vít Kekula. V neděli 27. dubna se na fotbalovém stadionu v Hlineckých Olšinkách odehrálo utkání krajského fotbalového přeboru mezi domácím Hlinskem a hosty z České Třebové. Do prvního poločasu nastoupilo hned od úvodu utkání výrazněji Hlinsko a po několika šancích otevřel nedělní skóre na 1-0 Kaufmann. Netrvalo to dlouho a ještě do konce první půlky zápasu přidal druhou branku domácích Kysela. Do kabince tak šlo za pro Hlinsko velmi příjemného stavu 2-0. Do druhého poločasu ale soupeř z České Třebové vstoupil razantněji a nepromarnil šanci snížit na 2-1. Poté si ještě obě strany vytvořily několik šancí, ale všechny zůstaly neproměněny. Stav utkání Hlinsko-Česká Třebová tedy konečných 2-1 po poločasu 2-0. O nadcházející neděli 4. května vyráží A tým Hlineckého FC k utkání na hřišti Hermanova Městce.
pátek 25. dubna uspořádal oddíl TTC Medovinka čtvrtý ročník přeboru města Hlinska mládeže. Hlinecké školy nominovaly do turnaje tyto počty hráčů. Smetanova 12, Reslova 10, Ležáků 14, Gymnázium 8 a na tzv. Volnou kartu nominoval oddíl TTC jednoho hráče. Celkem se turnaje zúčastnilo 45 hráčů a hráček. Hrálo se na 5 stolech a turnaj trval 5 hodin. Odehráno bylo 114 utkání. Hrálo se kombinovaným způsobem v 6 kategoriích plus open chlapců a dívek. Mezi registrovanými staršími žáky vyhrál Vašek ze Smetanky před Zahálkou a Pátkem ze sousední školy Ležáků. V kategorii mladší žáci registrovaní vyhrál Vanžura za TTC. Druhý se umístil Janáček z Ležákovky a Červinka ze Smetanky. Z registrovaných žákyň byla nejlepší Lorencová před Vaškovou a Kilarovou, všechny ze základní školy Ležáků. Mezi staršími žáky neregistrovanými vyhrál Bříza ze Smetanky před Vymetalem z Reslovky a Dostálem z gymnázia. Mezi mladšími neregistrovanými žáky vyhrál Žampach ze Smetanky před druhým Žedlíkem z Reslovky a třetím Fouskem opět ze Smetanky. Poslední kategorii neregistrovaných žákyň vyhrála Šalamounová před Vabrůškovou a Šiklovou, všemi třemi ze základní školy Smetanova. Open žáků vyhrál Vanžura za TTC a mezi žákyněmi Lorencová za školu Ležáků. Ze zpráv je to vše. Přeji vám příjemný zbytek týdne.